Ačkoliv padl pouze jediný gól, bohužel do naší sítě, tak myslím si, že to byla pro diváky obdivně slušná podívaná, dostatek šancí, výborné bruslení, bojovnost na obou stranách, krásné zákroky golmanů. Já myslím, že si diváci přišli na své, bohužel se špatným koncem pro nás. My jsme dnes gól nevstřelili a nemůžeme pomýšlet ani na bod. Takže já myslím, že nakonec ten výsledek byl zasloužený, protože domácí si vytvořili těch šancí asi více. A já jim musím gratulovat. Tak byl to vyrovnaný zápas. My jsme se připravovali na to, že to nebude nic jednoduchého. Olomouc hraje velmi dobře. Má takový kompaktní, soudržný tým. Výborně chytá Ondra Karpuna. Takže si toho vítězství moc vážíme. A přestože to nebylo jednoduché a byl to boj až do poslední minuty, tak jsme rádi za to vítězství.